Dnes s výhercem soutěže Job na jeden den nahlédneme pod pokličku chemikům ve firmě Coca-Cola Hellenic. Třeba nám prozradí, jak se ten světoznámý nápoj vaří. Ahoj, já jsem Martin Praza, jsem z východních Čech, z obce Bouslavice nad Metují. Přihlásil jsem se do soutěže, abych si zase mohl něco vyzkoušet, něco nového. Takže doufám, že se dostanu do laboratoře, abych konečně věděl, jak to tady vaří. Společnost Coca-Cola Hellenic se stará o to, abyste Coca-Colu, Fantu, Sprite a další známé nápoje dostali i na těch nejodlehlejších místech a aby všude chutnali tak, jak je máte rádi. Martina bude výrobním závodem provázet hlavně Jitka Gertnerová, která dohlíží na to, aby byly při výrobě dodrženy všechny legislativní a hygienické postupy. Během dnešního zážitkového dne bychom studentovi rádi ukázali, jak probíhá proces výroby, co se děje v laboratoři, jaké jednotlivé části laboratoře tady máme a co se v nich provádí. A poté by si měl také odnést něco z historie naší společnosti, něco o současnosti, o jejím vývoji a možná i o vizích do budoucna. Nejdříve je ale třeba seznámit se s tím, v jaké firmě se náš výherce ocitl. A tak se Martin od talent management specialistky Terezy Rakoušové dozvídá, odkdy se známý nápoj vyrábí, v jakých zemích se s ním můžeme setkat a jak z ingrediencí utajovaného receptu vznikne po vodě asi nejznámější nápoj na světě. A pak už nastává chvíle, kdy se Martin přerodí ve skutečného chemika. Jeho dnešní průvodkyně jej zasvěcuje do tajů laboratoře a kontroly kvality. Jeden zírá, co všechno se pečlivě kontroluje před tím, než se lahodný nápoj dostane na stůl v restauraci. A z laborky rovnou do výroby, kde našeho výherce provede specialistka kvality Martina Rulcová. Martin sleduje, že vše od výroby plastových lahví přes jejich plnění, etiketování, balení do palet a naložení na kamiony se odehrává na jednom místě. Coca-Cola se vyrábí z vody ještě kvalitnější, než nám teče z kohoutku. Pro tyto účely má Coca-Cola Hellenic vlastní vodárnu. A právě v ní Martin svůj dnešní den v roli chemika zakončí. Mám za sebou krásně strávený den v Coca-Cole. Jsem spokojený s tím, co jsem viděl. Viděl jsem vlastně krásně celou výrobu Coca-Coly od stáčení až po export. Kde mě vlastně nejvíce líbila ta technologie vlastně vůbec toho zpracování, zabalení a následná logistika exportu. V laboratoři jsem si zkusil test plechovkou, paráda, takže když nebudu vědět, co po škole, klidně bych tady makal.